Body shopping. Jak na něj správně a bez rizik. Dnes se dotkneme dynamického světa práce a outsourcingu. Blíže si něco řekneme o fenoménu zvaném body shopping. Prozradíme si, co to vlastně body shopping je, jak ho provádět v souladu se zákonem a proč byste ho neměli podceňovat. Pojďme tedy od začátku. Co je to body shopping? Body shopping je model spolupráce, který funguje v podstatě jako dočasný nájem pracovní síly. Je spojený především s oblastí IT, ale začíná se uplatňovat i v jiných oblastech. Body shopping je vhodný pro případy, kdy hledáte odborníka k řešení konkrétního problému. Vystupují v něm vlastně 3 strany. První strana potřebuje nějaké služby, což je tedy nejčastěji objednatel. Služby si objedná od jiného podnikatele, říkejme mu dodavatel, no a dodavatel dodá konkrétního pracovníka, ten je v zásadě třetí stranou, která služby poskytuje. Jde v zásadě o subdodavatele. Na rozdíl od klasické obchodní spolupráce u body shoppingu dodavatel nedodává služby sám prostřednictvím činnosti svých lidí, ale pouze dodá konkrétní pracovní sílu. Body shoppingem není, pokud jako objednatel uzavřete s dodavatelem smlouvu o dílo, servisní nebo jinou smlouvu a dodavatel vám pak dodá objednané služby prostřednictvím činnosti svých lidí. Tedy v podstatě vám plní přímo dodavatel, respektive jeho společnost. Při body shoppingu je to trochu jinak. Tam si totiž v podstatě najímáte pracovní sílu od podnikatele, který takovou pracovní sílu k pronájmu má a nezřídka se na takové pronajímání přímo specializuje. Body shopping se obvykle upravuje prostřednictvím smlouvy o poskytování služeb mezi objednatelem a dodavatelem. Samotný obsah takové smlouvy nebudeme v našem biznisovém právu blíže rozebírat, s výjimkou klíčových úprav pro posouzení body shoppingu jako dovoleného nebo nedovoleného postupu. Typické pozice, vhodné pro body shopping, jsou třeba programátoři. Pro posouzení přípustnosti body shoppingu je nutné posoudit různé detaily o průběhu spolupráce a jejího plnění, na které se níže podíváme. Tak tedy, na co si dát pozor? Rizika jsou spojená především s formou nelegálního zaměstnávání, typicky Schwarz systém, nebo zprostředkování zaměstnání, což jsou činnosti agentury práce. Samozřejmě bez příslušného povolení. Pokud tedy například dodavatel dle smlouvy o dílo poskytuje pouze pracovní sílu, ale už žádné svoje další vlastní služby, půjde o typický příklad agenturního zaměstnávání a bez potřebné licence ke zprostředkování zaměstnání můžete mít problém. Pojďme se přesunout do oblasti agenturního zaměstnávání. Hranice mezi povoleným poskytnutím pracovní síly a nedovoleným agenturním zaměstnáváním je velice tenká. Na úvod ještě musíme připomenout, že body shopping formou agenturního zaměstnávání pro vás může být problém jen v případech, kdy nemáte od Ministerstva práce a sociálních věcí udělenou příslušnou licenci ke zprostředkování zaměstnání. Pokud takovou licenci máte, hrozí vám riziko jen pokud nedodržujete podmínky agenturního zaměstnávání. Jedním z klíčových kritérií pro posouzení formy body shoppingu je rozsah činností, které zajišťuje dodavatel a které pracovník a také jejich rozdělení odpovědnosti. Pokud by dodavatel sám neměl mít odpovědnost za činnost pracovníka a ani jeho činnost u objednatele nijak neřídil, půjde s velkou pravděpodobností o agenturní zaměstnávání. Pokud se chcete vyhnout znakům agenturního zaměstnávání, a to obvykle chcete, doporučujeme, aby za a. Dodavatel by měl v rámci spolupráce alespoň vykonávat dohled nad svými spolupracovníky z hlediska dodržování smluvních a pracovních podmínek. Za b. aby pokyny neudílel pracovníkovi objednatel napřímo, ale prostřednictvím dodavatele, nějaké faktické připomínky k výkonu práce ale mohou být. Za c. aby pracovník nepracoval v místě objednatele spolu s jeho zaměstnanci na tomtéž projektu. Za d. aby si dodavatel ve smlouvě s objednatelem upravil, že může upravovat počet a osoby přidělených pracovníků. V těchto souvislostech také velmi doporučujeme objednatelům ohlídat si v celém smluvním řetězci úpravu práv duševního vlastnictví. V závislosti na množství rozličných situací, ať už jde o kmenového zaměstnance nebo OSVČ, totiž může dojít hned k několika zákonným režimům autorství a výkonu majetkových práv k dílu. Doporučujeme objednateli jednoznačně si smluvně zajistit dostatečná oprávnění k případnému dílu. Pojďme zase kousek dál, a to k Schwarz systému. Druhým zásadním rizikem spojeným s provozováním body shoppingu je totiž to, že se v jeho průběhu dostanete do širokých vod Schwarz systému.
Zjednodušeně řečeno jde o závislou práci vykonávanou v jiném než pracovně právním režimu. O nástrahách Schwarz systému a jak se mu vyhnout jsem hovořil v díle našeho biznisového a digitálního práva s názvem Největší nástrahy pro biznis nejen v digitálním prostředí, kde jsme rozebírali vztahy se subdodavateli. Odkaz najdete v popisku. Nedovolené agenturní zaměstnání a Schwarz systém mohou probíhat klidně současně. Vyhnout se je potřeba obojímu. A co vám za porušení povinností hrozí? Zejména pokuty. A ty přitom nehrozí jen dodavatelům, tedy bodyshopům, ale také objednatelům. Konkrétně jde o přestupky, kdy nezajistíte dodržení podmínek podle paragrafu 309 nebo 309a zákoníku práce, které upravují povinnosti uživatele najaté pracovní síly, například vytvářet mu příznivé pracovní podmínky, dodržovat BOZP nebo rovné zacházení s kmenovými zaměstnanci a tak dále. Neuvedete povinné informace do dohody o dočasném přidělení, případně umožníte výkon nelegální práce, to je pro naše účely hlavně Schwarz systém. Za přestupky, o kterých jsem mluvil, hrozí pokuta do výše 1 milionu korun. Přestupkem je také zastřené zprostředkování zaměstnání a umožnění takového zastřeného zprostředkování. Tady hrozí sankce do výše až 10 milionů korun, nejméně ale 50 000. A jaká jsou za nás shrnutí a doporučení? Poskytovat služby ve formě bodyshoppingu není automaticky nedovolené. Je ale potřeba si ve smlouvě o poskytování služeb stanovit určitá pravidla, která vyloučí nebo podstatně sníží rizika posouzení celé spolupráce jako nedovoleného agenturního zaměstnání nebo Schwarz systému. Klíčové je pro všechny strany to, aby pracovník nevykonával závislou práci pro objednatele. Doporučujeme proto především zachovat u pracovníka podřízenost dodavateli, ne objednateli. Jsme Atrium advokátní kancelář a rádi vám pomůžeme s efektivním a bezpečným nastavením spolupráce nejen při outsourcování.